Chtěl jsem se zeptat, Vítěho, máš s sebou tu medaili, prosím tě? Jo, myslím, že já poslední dobou nosím v kapce, takže... Pořád ji nosíš? Jo, jo. A ukážeš nám ji. Měl jsem trošku nabito, co se týče aha. rozhovoru, takže je tady, no. Paráda. Já ji tam chci nakreslit. Chceš ji, Petře? No já jsem se jenom bál, abys to nenechal kolovat. To bychom o ní přišli. Jako s těma počálkama, že by to skončilo. Ano. Dobře. Tak já naposled, co jste krásná. Ale počkej, je to zlatý? Je to zlatý. Jo. Ale to je docela dobrý, že se ptáš, protože letos... Jako. No, ne, možná z té kapsy, ale letos dávali na nějakých závorech bronzovou za zlatou a bronzovou, jako, takže vypadali úplně stejně, no. Což bylo trošku faux pas. No, neprodáš to. Lukáš Poler to prodával přece. Já myslím, že by to nikdo nekoupil, jako. Tohle. No. To každý zboží má svýho kupce. já se přiznám, že nejsem sběratel. U nás se dražují dresy, jako ve fotbale běžně na charitu, takže to je určitě to, je to krásný. Já vždycky říkám, že jsme malá země, omlouvám se celé zemi, ale že někdo získá mistra světa v takovémhle sportu, jako teď se jako nedotkni, ale myslím si, že nejsme úplně jako velmocné. Přece tato, kdo je jako číslo jedna? Jsme, jo? Jsme. Snažíme se, no. Takže to je normální. Takže to byl zajímavý názor.